Vynikající. Jo, skvělý šéf. A to je jen ochutnávka. Mám celou zásilku kamerunských kousků, kterou ale celníci zabavili. A vy, hoši, mi ji vyzvednete. To máme jako krást doutníky? Něco se ti nelíbí? Za kvalitní kuřivo nám zákazníci v nočních klubech královsky zaplatí. Ale i tak mi to přijde, nevím, druhořady. Věděl jsem, že tobě to myslí. Nic ti neuteče. Druhořadost je přesně ono. Tak to má aspoň vypadat. Toutníky jsou jen zástěrka pro dodávku. Pašované diamanty jsou schované v bednách a federálové je neobjevili. To krademe diamanty od federálů? Žádný strach. Podrobnosti už jsem probral tady se samem. Zasvětí vás. Já teď musím za starostou do jeho oblíbeného pánského klubu. Domluvte se, jak to uděláte, ale ty doutníky chci mít tady, než někdo objeví, co v nich skutečně je. Je to jasné? Jasný, šéfe. Výborně. A nevypijte mi všechno dobré pití. Ty jsi o tom věděl? Včera jsme to se šéfem řešili. A máme plán. Neříkám, že dokonalej, ale smrt nám snad nehrozí. Doufám. Máme uvnitř nějakou krysu? Ne. Jsme na to sami. A bude to drsný. Ty doutníky jsou v bednách, v přístavu. Do hajzlu. Tam se to bude hemžit hlídačema. Jo. Násilí nám nepomůže. Musíme na to chytře. Takže ukradneme náklaďák celníků a vklouzneme tam. Kriste, pane. A toho chudáka řidiče zabijem? Ne. Jen ho vystrašíme. Potřebujeme jiného papíry. Přesně tak. Aspoň nemusíme ještě uklízet mrtvolu. Pojďte. Snad u doku narazíme na nějaký náklaďák celníků. Dobrý, Tome. Jo. Jen se tomu snažím přijít na klub. Nemáš proč. Šéf po nás chce práci a my ji odvedeme. Prostě mi to přijde zbytečně riskantní. Nikdy by kvůli diamantům. Jestli nás chytnou. Bude to na kolik let? Tak se prostě nesmíme nechat chytit. Ne? Jo. Výbavu na dnešní akci jsem zašel kousek od přístavu. Jestli chcete něco speciálního, zajděte za vinným. Já chci akorát panáka. Pro Kristovy rány, Pauli, aspoň jednou to zkus bez chlastu, prosím. Tak pojďte. Nechceš se sklidnit? Jsem nervózní, jak si hraješ s tím kvérem. Promiň. Honí se mi hlavou spousta věcí. Vážně? Já měl za to, že tam tolik prostoru není. Jen se smějte, hovada. Vy dva i Don si myslíte, že nemám žádný plány. Pletete se. Mám a velký. Jo? Tak jsem s tím, na čem děláš. Napadlo mě udělat spořitelnu v centru. Chceš udělat banku? Jasně. Mám to všechno vymyšlený už pár měsíců. Potřebujem pár chlapů, co by mi hlídali záda. Bankovní loupež je mimo naši ligu. Vždyť teď okrádáme federály, ne? Je v tom rozdíl? Rozdíl je Salieri, ty zatracenej pitomče. Ty doutníky nás poslal ukrást Don, ale vyloupení banky rozhodně neschválí. Tak mu to neřeknem. Ty chceš Dona obejít, snad ne.
Ne. Ne tak docela. Až to zmákneme, tak mu dáme podíl. Jasně, bude nasranej. Ale když dostane svoje, vychladne. Já ti nevím, Pauli. Ale já kurva vím. Dělej si, co chceš. Já o tom neceknu. Aspoň to ti dluží. Jestli Salieri zjistí, že si ho obešel, zakopou tě vedle Morela. A za to žádný lup nestojí. Má pravdu, Pauli. Běž s tím za Donem, nebo to nech bejt. Já si jenom tak sním. Probuď se. Jsme tady. Tome, budeš řídit. Najdi náklaďák celníku a vyzvedni nás. S Paulím zatím splašíme zbytek. OK. Srovnal jsi to v hlavě? Jo, jsem úplně v pohodě. Toho se právě bojím. Tak už do mě nerej. Jsem v pohodě. Heaven Art Gallery welcomes you to their upcoming exhibit. Bear witness to the rise and fall of empires. Since time began, the fortunes of civilization have been entwined with the prosperity or decline of great empires. Reserve your ticket and see the exhibit that is sure to have everyone talking. Marvel at artifacts from civilization's greatest heights and learn how such formidable powers were brought low and usurped. Zaparkuj tamhle, Tome. Kde mám uniformu? Víc jich nemáme. A v kabině je stejně místo jenom pro dva. Můžeš jet vzadu. Hlavně nevystrkuj hlavu, jinak je celá akce v řídlu. O to se neboj. Vím, kdy co vystrkovat. To určitě říkáš každý holce. No tak. Hej, ty vole, počkej! Jdeme! No jo, Kriste, pane. Máš tam vzadu pohodlí, Tome? Co tak asi sakra myslíš? Tak jaký je plán, až se tam dostane? No nevím, prostě najde bedny z Cameronu nebo z nějaký jiný řitě. Prostě ty doutníky. A víte, jak je to tam velký? Klídek, teď v noci tam bude pusto. Budem to mít celý pro sebe. Ale papíry. No jo, sakra. Píte, máš ti papíry? V palubce. Co to bylo? Co bylo? Tady to je. Tak fajn, jeďte. Ale dneska je rušno. Tak jestli vůbec najdete flek. Slyšíte to? Je tu lidi jak sraček. To zvládnem. Jen budeme muset improvizovat. Já nejsem žádný improvizátor, Same. Tu přece víš.
se couráte. Tohle zboží musí být do rána nachystaný. Jo, omlouvám se, nemohli jsme najít papíry. Ale už je máme. Tak nám ukaž, co máme dělat. Jsme noví. Noví jsme tu všichni. My ostatní ale víme, v kolik se chodí do práce. Pojďte za mnou. Tak fajn, Tome, je to na tobě. Vlez do skladiště a zjisti, ve který bedně jsou ty diamanty. OK. A všechno tady mají záznamy. Tak se jim v nich prohrabi. Hledáš kamerunský doutníky, co dorazili na lodi jménem Bohemia. Ta připlula v úterý 23. Jasný? Jo. Nenech se zahlídnout ani chytit a přijď, až budeš hotovej. Federálové dneska makají přes čas. Nemáme šanci všechny ty bedny prohledat. Ani za týden. Tak dostaneš zaplacenou za týden. Přestaň mručet. A hele, tohle bodne. No tak, chlapi, pohněte s tím trochu. Jakmile skončíme s těma malýma bednama, vrhneme se na ty velký vedle. Prachy platí federálové dobrý, ale jinak jsou to hovada. Já už prolezl snad stovku beden. Jak já jsem kurva utahaný. Dole. Hej! Zajímavý. Tohle mi je k ničemu.
před svítáním v base. A teď zase Matej. Je to tu obrovský. Tak fajn, chlapi. Proberte všechny bedny, pak je začneme otevírat. Vždyť jich jsou stovky. Tak to máš štěstí. Můžeš je prohledávat celou noc. Bodne. Žádný doutníky, žádný diamanty.
přece tu musí něco být. Tady taky nic. Tady nic. Ale ne, tohle snad ne. Mám je. Tak tady je. Jsou to ty, pro který jsme přijeli? Jsme mistři, Joši. Bezva. Tak je naložíme a padáme odsud. To byla poslední. Mizíme. Já už zadu nejedu. Stejně to s volantem umíš líp. Hlavně nás nezavez do zálivu. Do hajzlu. Slyšíte to? Máme ty cigára pod zámek, ať jsou zajištěni. Teď hlavně koukat, kam jedu. Sajti jsou všude. Koupání ve skladišti celní správy. Podezřelí ujíždějí v nákladňáku celníků. Chci mít okamžitě všude zátarasy. Teď už budou na cestě sajti z celého města. Takže by to chtělo zmizet. Šlápni na to, Tome. Další stanoviště! Vezmi to oklikou, Tome! Sajtů na to poslali. Musíme to vzít jinudy. Do hajzlu, další zátaras. Jeď jinudy. Federálové smrtnou. Opět. Myslím, že jsme jim ujeli!
Jo, doufejme. Co jsi tam v tom skladišti dělal? Už jsme mysleli, že to vzdáme. Bylo to jak v bludišti. Je zázrak, že jsem to našel. Příště musíme na něco podobného, s lepším plánem. Zajistit si informace. S lepším plánem? Zboží snad máme, ne? To jo, ale příště. Příště co? Necháme tě to celý schválit, protože na tyhle věci ty jsi machr? Kurva, chlapi, zavřete klapačky. Musíme do skladiště dojet bez cajtů za prdelí. Jasný. Diamanty máme, šéf bude mít radost. To jediný je teď podstatný. Aby se mi zaplatilo to dnešní vláčení, Peden, museli by ty kameny být velký jako moje koule. Hej, Pauli! Jsi v pořádku? Jo! Jo, ale pár těch beden je rozstřílených na hadry. Je to hodně špatný? Tahle je nejhorší. To nevypadá moc dobře. Don bude nasraný, jestli to odsrali ty doutníky. Co to kurva je? Páne bože. To je Fed. Jseš si jistý? Jo. Jsem. Kde jsou diamanty? Žádný nejsou. Tohle je skutečný zboží. Ne, to ne. Don říkal, že jedeme pro diamanty. Klidně ty bedny odevří všechny, ale nenajdeš je. Takže my tu kurva nasazujeme krky kvůli těmhle sračkám. Vypadá to tak. Koukej vychladnout, Pauli. Jde sem Don. Donovi o tom nebudeme nic říkat. Kdyby chtěl, aby jsme to věděli, řekl by nám to. Měl kápnout božskou. Jasně, ale prozatím si to necháme pro sebe. Platí? Jo, tak. Pauli? Jo, budu držet zobák. Nějaké problémy, hoši? Jedna bedna je potlučená, ale jinak nic. Opravdu? Nevypadá to tak zle.
Možná jsme přišli o pár doutníků, ale jinak by to zboží mělo být v cajku, šéfe. A nejsou diamanty nejtvrdší věc na světě. Když nepočítáme moje péro. Bravo, hoši, bravo. Můžete se těšit na zasloužený bonus. Máme ty bedny složit do skladiště? Ne, můžete jít. O zbytek se postarají tihle pitomci. Jste si jistý? Co jsem říkal? Dobře, šéfe. Padáme. Same, odvez mě zpátky do baru. Jasně, šéfe. Chcete vzít? Ne, skočíme na vlak. Fajn. Mějte se. Zatraceně. Už to mám plnou prdel, Tome. Kdyby nás tím háčkem chytli, tak oba schněm v lochu. Jo, ale co s tím naděláš? To už jsem ti říkal. Ta banka? Jo. Je mi jedno, co říká Sam. Já do toho teda jdu. Kolik myslíš, že tam bude? Jdeš do toho? Zatím se jen ptám. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. Co je to za banku? Grand Imperial. Na hranici North Parku a centra. Jo, tam jsem byl. Kdysi dávno. Ochranka se do ničeho nepustí. Snadno se dostaneme pryč. Za přepážkou nikdo nebude klást odpor. Sám to ale nedám. No jo. Já s Donem ve Fetu fakt nepojedu. Obzvlášť, když nás chce obejít. A vlastně nevím. Nechci zažít, co tenkrát na té ulici. Na jaký ulici? Chudák holka. Hořela mi před očima, protože se jenom blbě připletla do cesty. Byla prostě v blbou chvíli na blbém místě. Skurvená smůla. Jenže tahle smůla se na nás lepí. Říkám ti, Tome, tohle je dokonalý. Neříkal bych ti o tom, kdybych nevěřil, že tohle je naše výhra. To se uvidí. Nic ti neslibuju, dokud neuvidím, co a jak. Kdyby nás zabásli, Sára se mnou končí. Musíš se starat o rodinu. To chápu. Ale pomysli, co by jim to přineslo. Bacha, kámo. Vstupuješ na neprobádaný území. Já nevím, jaký to je vracet se domů za ženou a dětskem. Ale právě proto to dělá. Kdo si mě tak může vzít? Skoro ve 40 se sbírkou hoven v trestním rejstříku. Ale když tohle vyjde, třeba to bude stačit, abych se usadil. Kdo ví? Ty nejsi na rodinný život, Pauli. Do půl roku by si prohnal z nudy kulku hlavou. Pane bože, jak já bych to nejradši zabalil. Půl roku jenom sedíme, mastíme karty a děláme kraviny a já pěkně zlenivím. Pak se všechno podělá a musím to rozhýbat, jinak jsem mrtvý. Snažím se udržet při vědomí, když nám Don Postý vypravuje o starých dobrých časech. A druhý den mi kolem hlavy lítají kulky a to je velký mazec. A já se snažím nenasrat si do kalhot. Už mě to kurva nebaví, Tome. Zkusíme něco velkýho. Vím, že je to iluze. I to poslední hovno mezi gangstry sní o poslední velký akci. Ale kdyby to vyšlo, mohl bych si třeba otevřít malou pizzerii nebo tak něco, chápeš? Jasně. Ale jestli do toho půjdem, nejdřív počkáme, než se všechno sklidní. Takže už se zaháčkoval. Možná.